Čiči, čo vás máte ze Studio Production TV a já vás vítám u prvního Let's Play z Minecraftu. Survival Games budeme hrát ne jako Monieru, ale prostě jako v přírodě budeme dělat různý věci, například těžit a takový. A nicméně jsem tady za Gem. Ahoj! Vítám vás u tohto videa, jo? A dneska si jdeme zahrát tak jako v Rivorské Survival. Jo, ok. A... Tak jo, takže jdeme. Jdeme dál. Ináč hráme na servery Lostcraft. Dobré, to... Pička, budeš popíse, však Rivorské. Mám už nějaké meso, takže tak nějak. Aha. Ok, mám sekeru. Bude lepší. Tak. Čekej. Já budu kopat a ty mezi tím najdeš nějaký žrádlo, jo? Já mám žrádlo. Jo, máš? Aha, mám 5 Matom 3. OK, takže jsme zpátky, protože prostě technické problémy, jak to známe všichni. A my budeme bydlet v podzemí, že? Ano. A to je všechno. Tak jo, tak běž pro nějaké věci. Já jsem tu pec běžný. No, vlastně. Tak já mezi tím urobím nějakou místnost. Okay. Tak my budeme asi bývat v jaskyni. Jako vidíme. Lebo hej, kamo, já jsem jako vesmí... Bez... Čo? Wow. Co našel? Oj, jaskyni. Jo, dobré, tak tam se ubytujeme. Dobré. Taky šťastně. Okay. Jo, no, ty vole. Jo, tak tady se mi to docela líbí. Ok, tak já tam potom pronesem věci. Vážky, tak tu máme, tuto dám tu pec, aj crafting, tak, já to trošku tripálím, a já jdem ťažit drevo, ok? A jídlo máš u dění nějaké? No, veď tam jsem hodil nějaké jídlo. Napište nám, dokumentu, že či můžeme používat sedhon. Aha. Já vycraftím, já mám několik stakov dřeva, tak já vycraftím trubu. No, já tam dám nějaké... No, nevím, co s tím je. Oh, to já, já vyrobím asi torčky, no. No, tak... Tady budou postele, ne? V této místnosti. Ok. A já nemám, no mám iba na jednu postel. Dáš mi postel? Jednu? No, já mám iba vlnu na jednu postel. Tak mi dejte iba na jednu postel. No a to bude mať kto ty a to potom nebude fungovat. A tak potom budeme ještě teda dál. Já musím jít na to, že drevo na uhlí a potom vyrobíme to torčky. Lebo asi uhlí normálně zatím nenajdeme. A už mi odchází krumpáč za chvíli. A uhly, jsi našel uhly. No, hej. Ty jsi, kde jsi našel uhly? Tady, jsem takhle kopal tady. Aha, jedno uhly, ok. Tady. Ne, trošku to má, já si musím počkat na to vypalování. Nemáme železo?
No, asi ťažko, keď sme ešte ani uhlie nenašli, preboha. Našli? No, jedno. A ja už nejaké upravujem, takže asi ho aj poviem. Hej, už mám hlad, ty vole, už mám hlad. Konečne, to trvalo. Tak, už ne. Okay. Ja tu vyrobím nejaké torčky, ok? Takže sem. Ale ako ja vidím i přes to. Ja to idem osvetliť, toto. O, creeper. Zabij ho. Kde je pak tu postav, ty vole? Máže gúrob, tam máš drevo. Vypalovať, ja to dám vypalovať. Čo? I Iron. Mhm. Ja poďme na ní sa podívať. Čo? Poďme. To je celkom dobré, no. Aj keď neviem, na čo to bude, ale ok. Neviem tak. Ja potrebujem 3 Iron. Mhm. Je. Dlouhý si myslím, že to tak bude tak dech 15. Tak bude to na sérii, ne? No jasně, že jo. A chtěl bych vám ještě říct předem, že to každý bude natáčet vždycky podílu jinak, jakože třeba první bude teď já a potom bude Hage. Takže jen tak btv, jo? Takže. Tak. Tak jo, takže bych to asi už ukončil, protože myslím si, že už to stačí, že takhle tu necháme asi. Bude asi všechno. Jo? Okay, takže my se teda loučíme, jo? No, čau tě. A uvidíme se zatím příště u dalšího Let's Play série Minecraft. Tak jo, tak zatím loučím se, čau. Čau. Ty vole. Máme to.